Tak si říká, máš ještě do patra. To proto bude rána jednička, tam s tím dvojky uděláme jedničku. Tak je to správně. Vykolejilo ti to. To tam platí šponty. No, vlastně dobře. Zapojíme. Co z tejků potřebujeme? Se někam vejde. Tak co? No, ale jenom pokud je daný počet. Tady můžu to prostě na natočení. To je hezký, ale potřebuji lidi, že dáte stream na tohle. Tady je tam, že musí tam poslat rychlý. To všechno je to všechno. No, to je na ruku. Thank you.
Já jsou vám kadle na slibo, jo? No, a on je to spíš cvičák, víš? Zvládla dostat napsat cvičák. Nebo napíš jenom psí. Jo, ale to je psí. Stanice a ty do stanice? Jo. A dál pokračuje kam? Kam dál pokračuje? Železárna. Tak já tam odhodím se těch dvou hnědech, jo? Jo, tak... Nakladní kontrana.